Capole Cerebri Ocean. Dobrý večer, já jsem na vaše lidské náměstí a jsou tady nějaká partička kluků, který tady tagují takový ty kostky betonový, jak jsou proti parkování. Jo, sprejuju je. No, dělali tam ty. Dobrý, předám, nashledanou. Dobrý, díky, mějte se, nashled. Jsem 44 časný. 40 napříjme. Vždycky jsem vám tam poslal sprejery z Vršovické náměstí, posprejovali tam ty žilové kostky u Sokola. A oznamovatel říkal, že sedí nahoře u zámečku. Na kameře tam vidím dva kluky, tak se tam jeďte podívat. Jak tam sedí u toho zámečku, teď přímo sprejuje jeden na ten u toho schodiště. Ten v tom bílým triku a ten posprejovali ty kostky, když jsem pustil zpátky záběr. Ten druhý mu spíš dělá zeď. Ale 40 berou si batoh, vypadáte, že budou chtít někam odcházet, jo. Jsi vás viděli, zdrhají teďka zpátky směrem jako holandský. Jo, rozumíme, viděli jste taky. Trhá kaltánu a směrem do Hradiáku dozadu. Jo, ten v bílým sprejoval. Prosím mě, tady se nám k tomu doznali, takže je to nafocený. Čekáme na místě přímo osobní svobody a 3375 strážník, jo, příjem. Bez donucováku. Dobrý, tak prosím tě, asi pečerku na místo, no. Příjem.